To byl Jakuba a dneska tu máme Brawl Stars a budu pušovat kolet. No, já jsem to napsal. No a budem pušovat kolet, kdy půjdu hrát Haste. A doufám, že to půjde jako samý plusový. Ahoj, ahoj. Děkám. Dej si třeba... Dej si mistra pivo. Ahoj. Děkám, kluci, že jste... Mě pozdravili ve videu. No a já se ozvu ve hře. Takže dobrý, my jsme už ve hře, trvalo nám chvilku, bohužel jsme museli kiknout, ale to nevadí. A hrám teda s jedním random hráčem, ale já se teda přiznám, že jsem s Colette nikdy nehrál, jako ani jsem si ji, myslím, neskoušel. Jo, neskoušel jsem si ji, aspoň myslím, nevím. Tak doufám, že mi to s ní půjde. Kámo, Colette už je dobrá, jenom tyhle takhle jako z toho, jak zabijím. Jako, myslím, že to jsou boti, ne, to nejsou boti, nebo jsou? Jako ono nějak do 50 přece pohádku. Jako to jsou boti, ale oni mají jména, nebo jsem prostě jenom blbá, já nevím. Kámo, koukněte, co tak udělám, jestli jim už. Já jsem blbá. Bohužel si budu muset dávat, protože já jsem jako tu ulti jako trochu pokazil, ale nepůjdu hát. Koukej, to jsem udělám teďko, a to je úplně nic OP. Tak ubírám jeden hit. Dovím se to, dozvím se to. 1036, což je hodně. Což je sakra hodně. Ty vole, já se budu muset naučit jako dávat jakoby tu ránu jako to ulti, protože já jsem si nějako, ještě nikdy nehrál. Jas, dal gol, kámoš, hezky, GG. Tam, hodně tam, tu. Hello, bye bye. No. This is not good. Yes. No a teďkon mám 19 927 coinů a půjdem si ji vyupgradovat. Yes, pojď kámo. Mělo by to dohromady stát nějaký 2 nebo 3 000 coinů a yes. Mami. Jo, dobrý. Už mi tam ten 9. power ukazuje. No a já bych si možná mohl odevřít tady ty 4 big boxy. Jestli mi tam třeba nějaká ta star power nepadne. Pojď. Wow, gadget na B. OK, to je dobrý, když jsem chtěl jako star power nebo gadget na kolat, ale to nevadí. Tak bohužel byla to jenom gadget na B, ale to nevadí. Ale půjdem si s ní zahrát Brawl Ball na 9. pavu. Nevím, jak on půjde vůbec jaký dávat damage. Doufám, že dobrý. Já to nevidím. Já jsem neviděl ten damage. Kolik dává damage? 1600. No, tak to je jako hodně. My jsme ji vyupgradeovali o 600 rán. Kam to sakra hodně. Wow. Yes, hurt. Děkám.
takhle zválí. Jako bomby. Ale jako mořádný bomby. Bye bye. Thank you very much. Krása. Goli tam. Choď tu. No. No, ne. Já jsem... dával tu ulti, já jsem takovej... Dnes dobře byl. Ulti, jak se tam vzal. Já jsem se dobrý, že jsem udělal všechno. Ty vole, co jsem to udělal? Já jsem pak neumím hrát v tou kole. Tyvo, co jsem tam udělal s tím účkem? Já, pardon, omlouvám se, že nemluvím, ale já se soustředím, jako. Hrozně. Jako ona tak kolet docela dlouho nabíjí, ale to mě to tak nevadí. To umřel. Ale vypadá to na boty. Ale myslím, že to jsou normální. Jo. Dobrý, tuhle prohru nikdo z vás neviděl, neubralo mi to žádný pohárky. Jako hlavně mě to ubralo jako vážně nula pohárku, protože jsem na hrozně malém ranku, protože jsem na prvním ranku, ale... Já vám chci jenom něco říct, jestli byste si prosím napsat do chatu, protože já furt totiž hraju s týpkem, který se jmenuje Tomar 753 a on teď hraje v týhle hře. Já jsem hrál jednou s ním ve hře jako ještě dneska, a jsem hrál proti němu. Já nevím, jestli to je vážný super, nebo jestli to je prostě takové nějaká náhoda. Já nevím, jestli to je náhoda, protože má kámoš, který se jako jmenuje Steven, tak jsem hrál prý do 7krát za den, což náhoda rozhodně není. Co nám udělal? No ale, kolet půjdeme, nebo kolít, já nevím, jak to říkám. Půjdem pušovat úplně nejvíc, co by jsme mohli. Yes, perfect. Proč jsem dal to účko? Vod o mě minul. Já se s tou kolot budu muset učit naučit, teda naučit. Neučit, naučit. Co to zveš? No, nevím, jestli jsem někoho nezměl. Je tam jen Mortis. To je Piperka. Je zabal jsem Piper. Mortis. Yes. No a vyhráli jsme. No já se to vyhra. OK. Dobrý nová playgun. No a yes! Někdo invertnul kámoše, nebo asi ten kámoš Shot Ninja invertnul toho druhého kámoše, který se jmenuje Seven. Woo!
Kam, no tak to jsem dal úplnou perdu. Ty neměli tucha, která by je. No tak aspoň, že jsem tam jako proboural ty miny, jak jsem to uškodil úplně zbytečně, ale to je jako doslova. Yes, dobrý, zabili jsme boa poka, což je pozitivní. Pozor, tam mi zbyla ještě jedna mina, jo? Já něco zkusím. Jo, aha, tak jsem zkusil úplně nejvíc špatně. Dobře to být. I dobře ta Bibi, nebo jo, to je Bibi, já nevím, teďka co si vzal. A kilej to tam jako slušně. Hello. Tak to jsem to učkodil úplně zbytečně. Čím blíž, tak tím dávám menší damage, jinak to jsem vám neřekl, což jsem vám asi měl říct, ale aspoň myslím, že to tak funguje. Škodávat nepůjdu, tak půjdu. Ale proti jinému? Už je... Ne, já nechci odstranit celou bombu, kterou musel střihnout, ale mě jsem zobrazil, že mám plnou paměťovku, takže jsem něco musel vymazat. Ale dobrý, už jsem tady. A... Máš... Dobře. Já. Já mám ho ve frendech, kámošo. Kde jsem já? Nemám, no. Jedno. Co mu píšeš, kamaráde? Kámo, dopiš to, já takhle to střihnu. Dobrý, už jsem tady, už to konečně dopsal a vše nemám to už plně, takže jdem do hry. Yes, a já jsem si právě vybral tenhle Brawl Ball, protože já jsem na tomhle Brawl Ball, já jsem totiž tenhle Brawl Ball hrál a ten, a ta mapa vypadala zajímavě, i jsem prostě v ní vydával pohárky, takže jsem si řekl, že bych nekámo, on to netrefil. To mi neří... Dobrý. Dobrý, tak my jsme ve hře a já... My jsme jenom tady odehrali pár her a zatím byl jsem jenom vítězný. Vydělal jsem, myslím, 16 pohárků. A tykom prodělal ty ve zrovna na videu. To mě vždycky štve. Prostě... No to je to. Na video, prostě ten taková smůla, že prostě, když nehráte video, když jakoby nehráte video, netočíte video, pardon, tak vyhráváte, ale když ho točíte, tak prohráte. Ale já jsem takhle vyhrál, teda dali jsme gola, aspoň jakoby chápete. Ty vole. No, ale vidíte, vyhrál jsem. A že je to v pohodě. Takže jsme vlastně vyhráli, takže jsme dobrý prostě. A už mám na 5. ranku. Wow, a mám 21. Big Box, jako mohl bych mít 25., ale to nevadí. Protože jsem si chtěl dát... dát kolet na max.
No a my zase hrajeme Stomar 20753. Vidíte toho Serge? On se jmenuje Tomar 753. Oh no, no gap. This is not good. Ale this is good. Ta jako, já říkám, že tak kolik. Je hrozně OP. Riku je mrtvej, chudák, jeho dám na 3 rány. No tak nedám ho na 3 rány. Tak jsem si to jenom myslel. Tak ho dám na 4, ale to nevadí, to je skoro dostojný, jo. Dal jsem ho na 4 rány. Yes? Pošlu tam asi na tíčko. Yes, dobrý, na všichni jsem to vyhrál, ale bylo to nekolik. Tak mu tam s tíčkem. No a yes, výhra je naše. Kámo, dobrý, já jsem myslel, že nahráš. Tara. Tara, pohodě. Chudá tady s tou, jak proti němu byla šlona. Nemusela jsem dávat účko, já vím. Takže to možná byla chyba, ale to nevadí. Yes, vyhráli jsme. Vyhráli jsme. Jsou to prostě viny, no. Co vám na to budu říkat? Jsou to viny. A co viny mám? Co rád? Kámo, my takhle vyhráváme. Kámo, what? Já jsem... Bajo, já jsem si nevšiml toho, že jsem byl několikrát za sebou to. Jenom uprostřed. Tak on jsem na vylevém kraji. Ďakujem a účko. A vyhral jsme. Oh yes, bang. Yes, já to mám rád, kámo. Tady prostě dáš třeba za 10 minut. Prostě třeba 10 her jako klidně a to vážně. To možná třeba i víc jako než 10 her. Prostě a vyděláte kolik? O nějakých 80 pohárků nebo vyděláte klidně prostě 100 pohárků jako mezi tím. Což je jako masakr, jako 100 pohárků. To je masakr. To je tak já to nenechám ale mít. Tyfale, ne, zabij mě Franku, zabij mě. Zabij mě. Říkám, zabij mě a udělej sem jako díru, ne? Tele. Udělej mi sem díru, prosím. Střel mu to sem, nebo jemu to klidně střel. Já vím, to nemůžu sebrat, pardon. Tak to já jsem si to totiž našim. Ne! To byl problém, protože já jsem tam prostě jako neměl co dělat. Nebo nemohl, já jsem tam nemohl co dělat doslova. Jo, já jsem proti mistru týmu. Původ, já nechápu ještě, jo aha, on mi to teď už mohl nahrát týmu. Já říkám, hele, tak on to asi tomu mistru týmu nenahraje, ale
On tam byl jediný, já jsem si toho nevšiml, jakoby... Že tam ten druhý umřel. No tak to je dobře, já to taky. Vot tady je zvíra. Kamo, já jsem si ty díry nevšiml. Já yes, díky, ale tak mohl se možná soustředit jako nějak jinak, ale to nevadí, díky. Nevím ani ne. Já si konce si nikdo nem tady, nebo jo. Bože, jo. No to jo. Já doufám, já si chci spánout vlevo. Ne vpravo. Já tam bych se spánul vlevo. Вот я сюда взял, чем ты ходишь. Ясно. Выигра просто. Так, а что вам на то буду жигать? Просто выигры все любят. Někdo nás koukal v minulý hře? Jsem uprostřed, ale já jsem minulý nedal na tři hity, asi ne. Možná jí nedám nečeho. Hello, goodbye, bye bye, thank you very much, hello, bye bye. Vezo, jo. Hello. No a jas? Kámo, tohle je hrozně dobrá mapa, na tuhle mapě jsem totiž... Vydělával jako pohárky úplně nejlíp. Ale už nehrajeme s botama, což je jakoby pozitivní. Že aspoň to máme o trochu těžší, ale o to nejde. Ne. Ne, já jsem taková pepega. Kamo, je spawnu se tam, kámoš. No, nemusel dávat úplně účko, ale to nevadí. Stejně to borec, protože zachránil gól. Ne, já jsem umřel. Pojď! Yes, já vám to potahal. Pojď, Rastěho. Nabřete. Turk se jmenuje protivník. Tady. Kam nebuď pomeň, mě to mrzí jako vážně. They start to pump one is truly pumping. Jako, když tak pardon, že si se zpívám, jestli vám to vadí, tak se omlouvám, ale já potočíš, protože my furt vyhráváme a jako pak, já nevím, jako zatím furt jako nějak vyhráváme. Díky, kámo, i když jsem mohl nahrát tomu druhýmu a to nevadí. Yes, baby, jo. Je to Riko? No tak proti němu už krávat nebudu, když jsme zase mohl. Říkal jsem si jako, že Rika dám jako úplně na pohodu docela, nebo ne úplně na pohodu, ale jako na pohodu, jakože mu dám prostě 3-4 rány a jako mrtvý, chápete. What, já jsem tomu Edvidovi dal 2800. What? Nenahraví mi to, Honza blba. Je yes, dobrý, nahrál to tam tomu týpkovi, dobře. Já se spavnu vlevo. To je teda úplně jako spam, který jsem mohl mít, ale tak jako, aspoň tady pokyl nějak tak. Ne. Máme nějakýho brawler, my nemáme žádnýho brawlera, který může zničit bariéru. Jestli ten týpek nemá gadget jako A-bit, no tak je to jedno. Ale v lance vlastně někdo může spanout uprostřed, takže je to dobrý, takže je to vlastně pozitivní. Takže, no tak já to vlastně střihnu. Dobrý, tak jsme bohužel prohrál minus jeden pohádek, protože oni nakonec pak zvítězili. Však je docela smutný, ej. Kámo, já jí dávám dělat. Yes, dobrý, perfect. Ne, jako mohl jsem tam jít, ale tak jsem na bydně stejně vypaskala.
a jsem to nahrál jim, aby nemohla, jako, chápete, aby vlastně nemohla dát góla. Hoši, nahrajte mi to! Díky, ano. Počkej, tam je Edgar. Je, dobrý. Dobrá. Takhle je nejvíc OP, jako, říkám. Jako je mega OP brawler, to řeknu. Kolik je mega OP brawler. What? Výhra? Iris. No, skoro jsme... Ne. Dobrý, vyhrál jsme. Výhra! Takže, půjdu jsem pohárku. A dáme další hru! OK, dobrý, já si myslím, že by to prostě stačilo, byl bych moc rád za každý like i odběr a ahoj.